Dobrý večer, krásný prázdninový a letní večer vám přeji od mikrofonu a vítám tady vedle sebe Vladimíra Kapala, komentátora komentovaných zpráv. Takže Vladimíre, dobrý večer. Dobrý večer. Vážení a milí posluchači, začínáme komentované zprávy. První zprávou bude téma, které se tady docela často probírá u nás na Svobodném rádiu, a sice jedná se o církevní restituce, respektive zdanění náhrad. Je to prý skandál, řekl Dominik Duka. A není bílý, je rozpálený do červena. Za skandální označil požadavky KSČM týkající se zdanění církevních restitucí a debatování o této otázce kardinál Dominik Duka. Řekl to v sobotu na Velehradě po jednání 114. plenárního zasedání České biskupské konference. Církve by se podle Duky proti zdanění náhrad za majetek, které nedostali v restitucích, který bránili soudně. Co k tomu říct? Skandální je velikost náhrady, kterou církve dostávají darem od státu za majetek, o který se stejně soudí. Ve výsledku ho mohou dostat jako jak tak zaplacený. A pokud jim na to soud kývne, tak i fyzicky vydaný. Takže dvakrát kontroval místopředseda kontrolního výboru sněmovny, expert KSČM na církevní problematiku Vladimír Koníček. Pozítří se bude ve sněmovně hlasovat o důvěře vlády. Komunisté avizovali, že podpoří menšinový kabinet ANO a ČSSD, což podmínili mimo jiné také zdaněním církevních restitucí. Premiér Andrej Babiš se zdaněním náhrad souhlasí. Stejný názor má předseda sociální demokracie Jan Hamáček. Věřím ve veřejné mínění i ve svědomí poslanců a naší justice, uvedl Duka. Připomněl, že ústavní soud odmítl takzvanou restituční tečku. Nevěřím tomu, že by naše justice mohla udělat takový krok. Něco jiného je komunistická ideologie, něco jiného je komunistická strana. Přece i v komunistické straně jsou lidé, kteří mají smysl pro čest a spravedlnost, řekl Duka. Dovedeme pochopit, že může být diskuze, ale byl bych nerad, kdybychom měli za 29 let svobody, na které se naši předchůdci podíleli, trpět pomstu těch, kteří založili diktaturu komunistické strany a kteří mají doposud rozhodující slovo. A nejsou jenom ti, kteří tolerují současnou vládu, ale jsou jakýsi tichý společník, který, jak vidíme, si přivlastňuje právo diktovat, dodal kardinál. Zabrání majetku nastartovali prezidenti Tomáš Garrigue Masaryk a Edvard Beneš. Komunisté s tím rozhodně nezačali, připomněl Koníček. Myslí si, že ani všichni v církvi nesouhlasí s rozsahem, s nastavením církevních restitucí minulou vládou. Finanční přerozdělování považuji za úplatek církve katolické ostatním církvím, aby souhlasili s vyrovnáním. Některé s tím však nesouhlasili a finanční náhradu nepobírají, dodal poslanec KSČM. Zákon o majetkovém vyrovnání mezi státem a církvemi schválený v předminulém volebním období za vlády Petra Nečase počítá s tím, že církve dostanou od státu nemovitý majetek v hodnotě zhruba 75 miliard korun. Za nemovitosti, které se podle zákona nevydávají, mají církve během 30 let získat 59 miliard. Navyšovaných o inflaci náhrady jsou vypláceny podle tohoto zákona už od roku 2013. Takže Vladimíre. Tak zaprvé bych chtěl připomenout, že podle výnosu císaře Josefa II. Byl zabaven veškerý majetek katolické církve a to, co spravovali, jim bylo dáno jenom do využívání a správy. Protože my tady máme nastavený anglosaský systém práva, tak nebyl nikdy tento edikt, tento výnos císaře Josefa II. Zrušen. Postupoval podle něho dalším zákonem nebo dalšími zákony i prezident Tomáš Garrigue Masaryk a prezident Edvard Beneš. Po listopadovém podvodu na občany České republiky nebo Československa tehdy
byl kardinálem František Tomášek. A František kardinál Tomášek tehdy po 90. roce požádal o navrácení celkem 167 sakrálních staveb, tedy kostelů, far a dalších budov, patřících nebo využívajících, které využívala církev. Stát tehdy kardinálu Tomáškovi vyhověl, těch 167 kostelů vrátil a far, a kardinál Tomášek tehdy v Československé televizi prohlásil, že tímto převedením těchto objektů do majetku katolické církve je vyrovnán účet mezi státem a katolickou církví. A náhle po jeho úmrtí, když se do kardinálského klobouku oděl a hroucha oděl kardinál Vlk, nomen omen, jak vidíte, tak se 17 let soudil se státem o starovickou katedrálu. A ti z vás, pamětníci školních kamen a dějepiseckých rozprav, vědí, že chrám svatého Víta vznikl z darů českých občanů. A to již při svém vzniku, když se začal svatovícký chrám stavět, že nikdy nepatřil církvi. A přesto to trvalo 17 neuvěřitelných let, než soud, nejvyšší soud a ústavní soud rozhodl, že skutečně církev na katedrálu svatého Víta právo nemá. Tady v tomto zákoně se jedná o to, čemuž jsme v podstatě podmíněni my všichni. Ať tady sedíme se Soňou u vás doma, všichni, kteří pobíráte jakýkoliv obnos podle zákona, to jsou stanovené hranice, pod určitou hranici se to nedaní, ale jakýkoliv obnos dostáváte z výdělečné činnosti nebo z jakéhokoliv jiného, třeba z výhry, vyhrajete ve sportce a musíte tento obnos zdanit. Je to naprosto logické. A tak se stává, že například různé nadace, a teďka nemluvím o neziskovkách, které dostávají miliardy ze státního rozpočtu nebo od Sereše, ale o těch skutečně záslužních, které se třeba starají o staré lidi, tak i tyto nadace, prosím, které dostávají peníze, zdaněné peníze od občanů, tak to musí ještě jednou zdanit, a to 19%. Proč by pro Boha katolická a ostatní církve měly být tohoto zdanění, z tohoto zdanění byli vyloučeni? Proč by měli být omilostněni? Jsou snad nad lidé? Jsou snad něco lepšího nežli všichni ostatní? U nás musíte zdanit všechno, každý příjem, jak jsem říkal, i třeba z výhry. Proč by pro Boha neměla katolická, protože ta nejvíc řve, ale i ostatní církve neměly být zdaněny? Já se domnívám, že tento návrh je naprosto v pořádku. Dostávají během 30 let od toho platnosti tohoto zákona, takže například za rok 2018 dostane katolická církev přes 2 miliardy korun. Proč by z těchto 2 miliard korun nemohla zaplatit daň podle zákona ve výši 380 milionů korun, jak to bylo vypočítáno? Protože jestliže vy platíte ze své mzdy, kterou si vyděláte prací, tak platíte stejné procento, proč by měla být katolická církev tohoto ušetřena, když navíc stát, jak známo, sám peníze nevydělává. On je pouze vyrve z peněženek a z rukou lidí. Já se domnívám, že tento požadavek je naprosto v pořádku s přáním většiny tohoto národa. A jak je vidět, tak i takový moudrý
muž, mám teď na mysli otázku migrace, jako je kardinál Duka, když slyší cinkat zlaťáky, tak se mu rozum zatemní. No, ten uchem jehly neproleze. Ale já bych tomu ještě dodala, Vladimíre, navyšovat o inflaci ano, ale danit ne. A chránit křesťanství, když víme, co v současné době probíhá, jaké dehonestace a ponižování křesťanů, tak to dávají ruce od toho pryč, utíkají, nebo si přímo zavazují oči, obrazně řečeno, aby to neviděli. Ano. Ale co se týká zlaťáčků, cinkání, tak to, na to jsou horliví. Přesně tak, ještě jenom dodám, že podle ekonomů, kteří odhadují takzvaným kvalifikovaným odhadem vývoj inflace v následujících 26 letech, protože 4 roky už to běží, od roku 2014, že jo, to 13. běží, 13 dokonce, tak ještě díl. Takže ta konečná částka by se měla vyšplhat, kterou fisk fakticky stát zaplatí, včetně toho nárůstu té inflace, tak by se ta konečná částka měla pohybovat něco kolem 78 až 9 miliard korun jako hotových peněz za těch 25 let, a které ještě zbývají. A to nehovořím o tom, že za dalších asi 64 miliard korun dostala církev nemovitý majetek zpátky, a už se tady je několik desítek, prosím, několik desítek soudních žalob, především katolické církve, na pozemky, které podle všech parametrů s nastavených tímto zákonem církvi nepatří. Například Březině Ves. Tam je místo určené obci pro výstavbu rodinných domů a církev to chce a nemá na to právo. A už probíhají kvůli tomu asi dva soudy. Takže ono, když si vzpomeneme na slova Bible, podle ovoce poznáte je, nikoliv podle řeči. A zůstáváme u tématiky. Hus promlouvá i k současnosti. Vzhledem k tomu, že jsme si v pátek 6. července připomněli odkaz kazatele církevního reformátora a někdejšího rektora Pražské univerzity mistra Jana Husa, který pro své názory před 603 lety zemřel v plamenech na hranici v německé Kostnici, tak Hus se svým apelem na pravdu se stal příkladem zásadovosti, statečnosti a svobody svědomí, a já bych řekla, že je to naše nejvyšší morální autorita. A ještě k tomu tématu. Každoročně se Hus oslavuje také v obci Husinec, která je pokládaná za místo jeho narození. Již ve čtvrtek se zde uskutečnila pětní vzpomínka. Čtení Husových dopisů z Kostnice se ujal herec Vladimír Javorský, představitel této historické osobnosti v hraném dokumentu Lubomíra Hlavsy Cesta bez návratu. To byl vynikající výkon. V zahradě, tedy Husova rodného domku, jsme se setkali přímo s mistrem Janem, řekla ČTK starostka Ludmila Pánková, podotkla, že zájem o Husův odkaz oživený kulatým výročím jeho úmrtí před 3 lety neskončil. Součástí připomínky byl také lampionový průvod, ekumenická bohoslužba, divadelní a hudební představení a závěr oslav patřil koncertu jeho České filharmonie. Tradice Husových oslav v Husově rodišti se odvíjí od roku 1869. Při příležitosti 600 let od Husova upálení byl jeho rodný dům za 26 milionů korun opraven. Památník se nachází ve správě Církve Československé Husické. Je otevřen od května do října. Tak před svátkem v něm přibyla expozice pro děti přibližující život Jana Husa pomocí obrázků. Tak to je jenom tak k tomu významnému výročí. Já jsem o Janu Husovi měl pořad. To bylo při jeho 600. výročí upálení místa Jana Husa. Dnes jsem o něco dál, protože jsem tehdy nevěděl to, co vím dnes. A například vím, že ti katoličtí preláti, kteří ho upálili pro pravdu v té Kostnici, tak oni neupalili Jana Husa tak, jak upalovali normálně. Strašlivá to smrt. On normálně stáli odsouzenci na jakémsi podstavci u kůlu připoutaný řetězy, které se v ohni neroztavily, a ta hranice byla pod nimi.
To znamená, že většinou ty Kati a jeho pomocníci tam nahoru, na korunu té hranice, dávali čerstvé, mnohdy i zelené větve. A bylo to proto, že i tito Kati a katovští pomocníci měli srdce větší a sdílnější a ličtější než ti, kteří ho opalované odsuzovali, tedy inkvizice. Toto opatření dělali proto, že ten kous, který vystupoval z toho ohně zapáleného, tak ten udusil toho nešťastníka připoutaného v tom kůlu, u toho kůlu, dřív, než ty plameny ho začaly škvařit. Ano. Samozřejmě něco na něm chytlo, na něm oblečení, takže trpěl neskutečně. Proto také při každé popravě, teda při každém, oni tomu říkali očistný plamen, auto da fé, tak tam byli vybraní kněží se silnými hlasy, kteří zpívali co nejhlasitěji nábožné písně, aby přehlušili křik a nářek umírajících. U Jana Husa to takhle neplatilo. U Jana Husa žádný podstavec nebyl. Jana Husa obložili tím dřevem, převážně suchým dřevem, které nevydává kouř, až ke krku. Takže v podstatě on přeškvařil a přestal podle Petra z Mladinovic, který napsal o tom ty dopisy, tak se přestal modlit na hlas a naříkat, až když se nadechl plamenu a spálilo mu to plíce hartan. Takže ta katolická církev inkvizice šla v případě Jana Husa ještě daleko krutějším způsobem smrti upálením, nežli u běžných odsouzenců. Tak a teď už se budeme věnovat světským záležitostem. A je to jenom krátká zprávička a velice zajímavá. Lidé chtějí stále méně podnikat. Počet lidí, kteří začínají podnikat, klesl v posledních 7 letech o třetinu. O podnikání ztrácejí zájem všechny věkové skupiny obyvatel s výjimkou mladých lidí do 30 let, jejichž zájem o podnikání naopak výrazně roste. Vyplývá to ze statistik společnosti CRIF. Zatímco v roce 2010 bylo mezi 85 tisíci novými fyzickými osobami podnikateli 15 tisíc mladých lidí do 30 let. Loni bylo mezi 58 tisíci novými podnikateli více než 27 tisíc lidí do 30 let. Počet začínajících mladých podnikatelů tak vzrostl za 7 let o 80%, zatímco počet nových podnikatelů ve věku od 31 let klesl o více než polovinu. Takže celkově se nám snižuje počet podnikatelů a asi řekla bych zaplať pánbu, že aspoň ti mladí začínají, byť je otázkou, jak dlouho to vydrží. To má jednu jedinou příčinu. Já jsem se bavil s mnoha podnikateli, kteří po nástupu EET zavřeli své obchody a ono to bylo ne, protože jak tvrdí, je ohloupnutí, obebnutá veřejnost Babišem, že ti poctiví jim EET nevadí a že jenom ti, co okrádali, takže se tomu brání. Pravda je naprosto někde jinde. A řeknu to na konkrétním případu. Trafikant, který prodává spoustu věcí, frekventovaná trafika, za malé peníze, tak ten musí po skončení, po zavření, musí udělat takzvanou inventuru a odsouhlasit čísla a všechny ty bloky, aby to poslal na ten bereňák, i když to posílá online, jak to tam naklepe. A on mi říkal, že tam trávil každý den, měl otevřeno, ten trafikant prodával noviny samozřejmě od 6 do 6. Bez polední přestávky, to se střídal se ženou. A potom tam trávil další 4 hodiny úřadováním kvůli EET. A ten mi říkal, a divíte se, že jsem se na to vykašlal? Nedivím se. To je právě to, že ti mladí soni, kteří začínají, toto všechno netuší. Oni nevědí, do čeho jdou. Ale proč je EET? Proč je ta snaha sankcionovat za zapomenutý paragon za 10 korun, 15 tisíc korun, pokud se taky stalo, jo, v nějakém stánku z suvenýry.
Andrej Babiš chce malé podnikání totálně zrušit. On ho chce zničit. On chce všechno ovládat svým Agrofertem, který zase bobtná a bobtná, až nás úplně ubobtná sežere. Takže ti mladí do 30 let nevědí, do čeho jdou, a až poznají začetoho loket, budou z toho podnikání, a jsem o tom, na tom přesvědčen, taky utíkat. Budou silně vyléčeni, protože to síto, kterým budou muset projít, to je opravdu husté. Podíváme se k našim západním sousedům. Z Česka k nám chodí čím dál víc migrantů, zastavíme to, řekl bavorský ministr. Z České republiky do Bavorska přichází ilegálně stále více migrantů, řekl bavorský ministr vnitra Joachim Herrmann v rozhovoru pro německý nedělník Frankfurter Allgemeine Sonntagszeitung. Uvedl také, že chce tyto migranty zastavit. Zaznamenali jsme nárůst ilegální migrace přes Českou republiku, řekl Herrmann. Děje se tak přesto, že se podle něj spolupráce s českou policií v posledních 10 letech zlepšila. O tom, že přes Česko přecházejí migranti do Německa, mluvil v rozhovoru v listu Welt am Sonntag i ředitel unijní agentury pro ochranu vnějších hranic Frontex Fabrice Leggeri. Do země se dostane část migrantů, kteří přicházejí takzvanou balkánskou cestou, většina z nich však do Německa přijde ze Slovinska přes Rakousko. Herrmann proto chce, aby Evropská unie začala hlídat hranici mezi Slovinskem a Chorvatskem, aby se omezil příliv migrantů ze západního Balkánu. Měla by Evropská unie s prostřednictvím Frontexu chránit schengenskou hranici mezi Slovinskem a Chorvatskem, uvedl bavorský politik. Řekl také, že Bavorsko se zřejmě už příští týden dohodne se Sopolkovou vládou na tom, aby mohlo na hranici provádět vlastní kontroly. Podle Herrmanna zbývá doladit organizační a právní podrobnosti dohody s Berlínem. Kontroly bude koordinovat nová centrála, kterou největší spolková země minulý týden otevřela v Pasově. Dáváme signál, že chceme, aby bavorské pohraničí bylo bezpečnější. Nejvyšší prioritou je pro nás ochrana obyvatel, uvedl bavorský premiér Markus Söder. Kontroly se budou dělat v příhraničním pásmu do 30 kilometrů od hranic a rovněž na letištích a nádražích s mezinárodním významem. Od května německá policie zaregistrovala celkem 18 024 lidí, kteří do země přišli přes hranice s některými ze sousedů, přičemž na oblast kolem rakouských hranic jich připadá 4935. Podle statistik německé policie, na něž se odvolává list Rheinische Post, v prvních 5 měsících letoška přišlo do Německa ilegálně také 2039 lidí ze Švýcarska, 1905 přes Česko a 1622 přes Francii. Na letištích bylo zjištěno 3747 těchto lidí. Vladimíre. My jsme včera byli na rakouských hranicích. A když jsme večer jeli domů, tak jsme dojeli ten pověstný zelený autobus té společnosti, jejíž jméno si nepamatuju, ani bych ho tady nesměl říkat, kvůli zákonu na skrytou reklamu. A když se to uvolnilo, ta zásva, podařilo se nám ho předjíždět, tak Soňa viděla, že tam za tím okýnkem se dějí zhasnutí cestující černí. Ten autobus je z Rakouska. Samozřejmě Rakušani, když tam pochytají nějaké ty imigranty, a je to většinou, jsou to imigranti z Afriky, teď už nechodí z té Arábie tolik, ale africky, tak jim řeknou, že chtějí jet k nám. A oni je strašně rádi pustějí, naloží do autobusu, někdo to za ně zaplatí, protože někdo z nich vydělává velký prachy, přiveze je ten autobus do Prahy na Florence, oni tam vylezou, někde už jsou připraveny nějaké neziskovkářské holky, které je nechají ubytovat, a druhý den je posadí na stejný nebo jiný zelený autobus a ten je odveze do Německa. A vzhledem k Schengenu to bylo naprosto bezproblémové, ty pašerácké neziskovky vydělávaly šílené peníze, Štereš si mnul ruku, a státy se mohly a politici se mohli zbláznit, ale protože nedokážou ovránit schengenský prostor, to znamená vnější hranice Evropy, protože celý Frontex je úplně na draka, a to ještě není po 10. hodině, že bych řekl jiný slovo,
Takže když například žádali Frontex o to, aby zajistilo u NATO vojenské lodě a hlídali se ti migranti, které přiváželi tyto pašerácké lodě za velké peníze, no tak na to jim to odmítlo a Frontex nedělal vůbec nic. Takže takto to chodí a přes nás chodí hodně těch afrických migrantů a tak aspoň vidíme, vážení, z této oficiální německé zprávy lživé prohlášení členů naší vlády, že u nás žádní migranti nejsou. Ale k tomu asi Včera jsme to viděli na vlastní oči. A proto je docela komické, když už 4.7. prohlásil ministr vnitra, zatím neodsouhlasený Hamáček. Česká republika se podle ministra vnitra Jana Hamáčka připravuje na možnou potřebu zajistit ostrahu hranic v souvislosti s rozhodnutím Německa zřídit transitní centra na německo-rakouské hranici, odkud budou vraceni migranti snažící se dostat do Německa. Jednal o tom ve středu s vedením policie České republiky. Chci ubezpečit českou veřejnost, že policie je připravena okamžitě reagovat a podle potřeby zajistit bezpečnost a ochranu hranic v případě potřeby, sdělil Mladé frontě dnes ministr vnitra a předseda ČSSD Jan Hamáček. Tak to je jenom pro dokreslení, jak vypadá realita. Lže. Vážení, vy, který jste poslouchali vojenského analytika a odborníka Martina Kollera anebo dalšího, teď na ministerstvu obrany a vnitra Martin Koller, tak anebo plukovníka Ivana Kratochvíla, tak ti se shodli na tom, že abychom mohli obsadit v několika turnusech, protože tam ti lidé nemůžou být 24 hodin, 7 dní v týdnu, takže bychom potřebovali mít nejméně 60 až 70 tisíc mužů ve zbraní v činné službě, to znamená žádné generály a cifršpiony a nějaké ty sex letářky a podobně, ale mužů činných ve zbrani. A máme jich něco okolo 6 tisíc. A to ty jsou ještě většinou za prvé část polovina žateckého kontingentu je Bundeswehru, pod vedením Bundeswehru, ostatní jsou roztrkaný po světě. Jak to ten Hamáček pro Boha chce ochránit? Vždyť ani těch policajtů a celníků tolik nemá. Orbán na tom šel se jinak. A teďka právě jsem chtěla o tom mluvit. Tak, no. To je náš vzor Orbán a jeho styl a způsob, jak řešit migrační krizi. Nicméně podíváme se na to, jak odměnil bývalého francouzského velvyslance. Protože který byl vyhozen. A k tomu se dostaneme. Macron nahrál Maďarsku na smeč. Vyhozenému velvyslanci udělilo státní vyznamenání. Tak, tady máme. Ano, prezident Francie Macron vyhodil maďarského velvyslance za chválu tamnější imigrační politiky. Ta francouzského velvyslance ve Francii? A nebo maďarského? Francouzského v Maďarsku. To si neřekla, to je důležitý. Francouzského vyslance v Maďarsku. Tak. Vyhodil ho Macron ze služby. Vyhodil ho Macron. Odcházející francouzský velvyslanec v Maďarsku Eric Fournier obdržel vůdcovský kříž maďarského řádu za zásluhy poté, co byl Emmanuelem Macronem ze svého postu odstraněn kvůli chvále migrační politiky Viktora Orbána. A tak je to jasně řečeno. Tak, ano. Minister zahraničí Peter Ciarto předal během páteční ceremonie velvyslanci Fournierovi toto státní vyznamenání za to, že na svém postě sloužil v období, které je v globální politice posledních desetiletí snad tím nejintenzivnějším. Staré aliance se rozpadly a nové byly ukuty a realisticky lze očekávat, že procesy v následujících letech budou přinášet změny, které nejsou o nic méně hluboké, pronesl pan Sciarto. Toto vyznamenání udělil velvyslanci Fournierovi prezident János Áder jako uznání jeho činnosti spjaté s rozvojem maďarsko-francouzských vztahů. Breitbart London už tento týden referoval, že francouzský globalistický prezident Macron Fourniera vyhodil po memorandu, v němž ten
tento diplomat chválil migrační politiku maďarského konzervativního ministerského předsedy, které uniklo do médií. Pan Fournier v memorandu psal, že politika ministerského předsedy Orbána je modelem, který předvídal problémy představované pohyby ilegálních migrantů a odsuzoval Evropu za maďarofobii. Macron reagoval distancováním se od těchto komentářů, kdy médiím řekl, že žádným způsobem v úvozovkách se svým velvyslancem nezdílí jeho sentimenty, načež se pustil do útoků proti postojům Orbána, stavícího se proti otevřeným hranicím, kdy tvrdil, že Maďarsko si na svém písečku v úvozovkách hraje nekooperativní a nacionalistickou hru nedohodnou, aby se k takové Evropská unie snižovala. Takže takto řečeno, a tento fanatický eurofil kritizoval jak Orbána, tak polské konzervativní vedení kvůli maďarskému odmítání přijmout nucenou redistribuci uprchlíků ze třetího světa, kteří v roce 2015 připluli při migrační krizi do Itálie a Řecka. Ministr Szijjártó během ceremonie udílení řekl, že v tomto novém světovém řádu je povinností každé země chránit svou vlastní bezpečnost, suverenitu a identitu a vyjádřil politování nad tím, že spory v Evropě se už nezakládají na zdravém rozumu, nýbrž, že rychle sklouzávají k emocionalitě, když trpí omezeními způsobenými pokrytectvím a politickou korektností. Rádi bychom, kdyby ti, jejichž názory se byť i jen trošku liší od mainstreamu, nebyli okamžitě stigmatizováni a kdyby odlišný názor měl rovné právo na existenci, řekl. Celý systém liberálních očekávání se zakládá na tom, že všichni mohou otevřeně prohlašovat, co si myslí, uvedl. Pan Szijjártó během chvály velvyslance Fourniera řekl, uprostřed současných evropských sporů potřebujeme přátele a Erik Fournier právě takovým přítelem Maďarska je. Hezké. Já jsem měl všem na mysli něco jiného. Tady je podsta statečnému francouzskému diplomatovi a je tam vidět lokajství toho prcka Macrona, protože to je taková figurka, kterou jednou historie bude považovat za ještě horšího zrádce národa, než je v Norsku Kisling. Ale chtěl jsem říct si o tom Maďarsku něco jiného. Orbán se vykašlal na nějaké direktivy Evropské unie o volném postupu Schengenem a postavil žiletkový plot, najal, poslal tam v nahlídání všechny volné armádní jednotky, policejní a celní jednotky, a protože to nestačilo, tak najal několik turnusů tisících muží, dobrovolníků, který tam jsou na 14-denních turnusech, zaplacených vládou, samozřejmě s ostrými zbraněmi, a ti obsadili tu hranici, kterou se ti migranti drali. A podívejte se, přes Maďarsko se žádní migranti nederou. Za to se dostávají na Slovensko, za to se dostávají Rakušané, se jich rádi zbavějí, a jezdí přes naše vstřícné, pseudolidumilné Česko. Ale dostávají se i přes Chorvatsko do Slovenska a do Rakouska. To je druhá cesta, já mluvím o této cestě. Protože to je už zase vejš. Nehledě na to, že třeba Srbové postavili z žiletkového ostnatého drátu taky plot, jo? A budou tam hlídat. Ale vemte si ten paradox. Oni se sem dostanou za peníze nějaký neziskovky, sem dovezou, přes nás to přijde do Němců, k Němcům, Němci je tam zastaví a řeknou, nechte si je tam. A my tady budeme mít za chvilku tolik černa, že se obávám, že my tady Běloši, původní obyvatelé, budeme v menšině. Já bych se ještě věnovala chvíli tomu, co se děje ve Francii a potom i k Macronovi v další zprávě. Ve Francii v pořadí už čtvrtou noc pokračovaly nepokoje migrantů ve Francii, konkrétně oblast Nantes,
zasáhly bouřlivé nepokoje, vše kvůli smrti drogového dílera, kterého policista zastřelil při silniční kontrole. Poté, co muž tmavé pleti začal do policistů najíždět. Jeden z policistů vytáhl zbraň a migranta střelil do oblasti krku, ten zemřel na místě. Noc po tomto incidentu zasáhly předměstí Nantes nepokoje. Policii muselo pomoct i vojsko, které chránilo důležité budovy. Přesto během týdne schořely už desítky aut. Obchodní dům byl zcela zničen v plamenech. Nepokoje neustávají, spíše se rozrůstají, a to hlavně díky antifašistům a anarchistům, kteří se přidali k přistěhovalcům. V noci z pátku na sobotu schořelo 7 aut, a to konkrétně na předměstích Orvault, Reze, Braille a Bellevue. Policejní síly se zaměřily zejména na útočníky v oblasti Braille a Bellevue. Výtržníci mezi ně vhodili zápalné lahve. A dále se píše, že byla také zapálena bytová budova v Braille. Obrazy zhoršující se situace byly včera hlášeny i francouzskými médii, tedy mainstreamem. Tak tolik, a pak budeme pokračovat. Tragédie. To, že ti černoši se tam budou bouřit, to samozřejmě budou, protože oni nejsou zase, a oni jsou informovaní, a oni nejsou zase až tak tupí, když jinak tupí jsou, aby si neuvědomovali, že se začíná v Evropě karta obracet, a že už ta jejich nadvláda bude trošičku omezována. Já bych řekl, že by měla být omezována kulomety. Protože jestliže tam zapolují a ničí majetky, ohrožují životy místního obyvatelstva, tak se to lze považovat za ozbrojený útok, na masový ozbrojený útok, a tam by mohlo platit ta obrana armádní. Nicméně musela by dostat ta armáda a policie příkaz, aby takovéto, přesně jak to udělal ten policista, aby takovéto lidi, já jsem viděl video, jak skáčou na auto a policajti sedějí a pak radši utekli, nechali auto na pospas a utekli. No, když tohle to dělají policajti v Paříži, no tak se nemůžou divit, že ti černí opičáci jim to tam také rozmlátějí. A viděl jsem druhý video anglických rowdies o postupu Angličanů do semifinále, tak jak jsou zvyklí pravděpodobně z Londýna, tak tam jela ruská policejní vozidla dvě, a oni tam začali vyskočit, tam stáli v koloně na červenou, a ten jeden Angličan nebo dva tam vyskočili, začal tam rajtovat po tom autě. Vážení, měli, vy, kteří jste to na Facebooku viděli, tak mi dáte za pravdu. Bylo to rychlé. Ty policajti s obou aut se na něj sesypali s obuškama a zmrátili je tam tak, co si zasloužili. A to ještě nemluvím o tom, že ti černoši ty auto ty v Paříži a v Anglii a všude zapalují. To znamená, že tam by byl klidně mít, mohli by mít rozkaz střílet. A bez toho, aby tento rozkaz vyšel, ty černochy nevypudíme. Já jsem zvědavá, jak bude vypadat Francie poté, až Macron skončí ve své funkci. Macron vyzval Afričany. Bude vypadat jako Bejrút po válce. Asi tak. Macron vyzval Afričany, aby zůstali v Africe, protože Evropa je všechny přijmout nemůže. Francouzský prezident Macron řekl, že africké národy musí udělat víc pro to, aby nenechali své mladé lidi odcházet a snížili porodnost, aby ulehčili migrační krizi. Potřebujeme více Afričanů, kteří uspějí v Africe, řekl Macron při návštěvě hlavního města Nigérie Lagosu tento týden. Postavme domy pro africkou mládež v Africe. Také dodal, že právě teď se Afričané snaží dostat do Evropy a podnikají ta nejšilenější rizika, nechávají pašeráky lidi bohatnout. Příliš mnoho lidí prý migruje z mírumilovných národů, jako je Senegal, pobřeží Slonoviny a Nigérie, kvůli nedostatku naděje a příležitosti, řekl ještě. Je jich prý ale příliš mnoho na to, aby se mohli všichni usadit v Evropě. Tito lidé s ohledem na jejich množství nemohou být přijati, při nejmenším ne všichni, prohlásil Macron. Mě by zajímalo, jak přišel k tomu, že jsou mírumilovné národy, jako je třeba Nigérie. Nigerijci v Evropě patří k největšímu svinstvu, co se k nám hrne.
Nigerici jsou nejvíc agresivní. A v Mali nejsou náhodou taky míromilovní? Mali, tam jsou taky míromilovní, akorát, že tam musí hlídat vojska. A my jim pomáháme, zdatně. Jinak to, co říká Macron, je nesmysl, protože když jim postavíme domy, podívejme se, já jsem viděl záběr z Předlic, jak tam přijelo, ty jsi to viděla taky, jak tam přijelo mezi domy nakladač ohromný a tam byl dvůr, takový komplet domů do takového účka, úzký vjezd, a ten byl do výše prvního patra totálně zaházen bordelem, který tam udělali nepřizpůsobivý cikáni. A ty domy jsou totálně vybydlení. A pokud podle Macrona by se postavili nějaké domy za naše peníze někde v Nigérii, jak by asi dopadly? Dopadly by asi tak, jako dopadají, a se podívejme na Jihoafrickou republiku. Já jsem dneska viděl záběry, jak tam starší rodiče, manželé utloukli, klackama utloukli k smrti. Beztrestně, protože v Jihoafrické republice je beztrestné zabíjet bělochy. Bůry, který tam žijí 300 let. Já bych se vrátila ještě k tomu, co ten Macron řekl. On to prohlásil na nějakém kongresu v Lagosu a to bylo zřejmě poté, on byl velmi takový dobře naladěný, vysmátý, co zřejmě uzavřel nějaký dobrý kšeft na prodej zbraní. Asi takhle bych to viděla. Tak. A teď se podíváme daleko, a sice až do Japonska, a je to zpráva meteorologická. Japonsko stále sužují silné deště při záplavách, tam již zemřelo přes 80 lidí. Záplavy na západě a jihu Japonska si vyžádaly nejméně 81 mrtvých. Dalších 58 lidí se pohřešuje. Podle premiéra Shinzo Abeho jsou snahy o záchranu bojem s časem. Japonská vláda zatím potvrdila 48 mrtvých a 28 nezvěstných, o kterých se domnívá, že také zemřeli. Úřady vydali další varování před přírodní pohromou a na ostrovech Kyushu a Shikoku. Úsilí záchranářů je bojem s časem, jak už jsem říkala, řekl premiér. Záchranářské týmy dělají, co mohou. Takže Vladimír, to je jen taková zpráva. Oproti tomu Irán obvinuje Izrael, že dělá čachry machry s počasím, aby u nich nepršel, tam trpí suchem. Ano. A zrovna tak tedy v Iráku. Já jsem přesvědčen o tom, že onen systém HARP, který má být někde na Aljašce, nebude jediný, protože to, co to počasí v posledních letech vyvádí, tak to není normální a není to normálně klimatický. A řeknu ti konkrétní pozorování, který děláme spolu. Je, do ráno je modrák, totálně vymetené nebe a začnou lítat chemtrails. A odpoledne je zataženo, není ani nakoupání, ani neprší. Jo, to jsou ty chemtrails. A tohleto, já jsem přesvědčen, že tohleto je řízený. Nejdřív se udělali zátopy v Evropě, vzpomeňme na Anglii, Francii, Španělsko, u nás, a tam trpěli suchem na tom východě. Teď se to tam zase přešlouplo k ním. A tady, když to vezmeme kolem a kolem, když se jdeš podívat do lesa, tak tam je sucho, protože ten déšť je byl strašně slabý na to, aby promáčel tu hlínu. Stále zůstáváme ještě v Asii a nemůžu si odpustit zprávu, že 4 chlapci z thajské jeskyně jsou venku. Záchranáři doplňují kyslík. Z thajské jeskyně se zatím podařilo zachránit 4 chlapce, upřesnil v neděli odpoledne vedoucí thajského záchranného týmu. Původní informace hovořily o 6 dětech. Záchranáři chlapce po úvodním vyšetření odvezli do nemocnice v nejbližším městě a poté operaci na několik hodin přerušili, protože potřebují doplnit kyslík. Naše operace byla úspěšnější, než jsme očekávali, řekl guvernér a vedoucí záchranných operací Narongzak. Osot Nakon. Poté upřesnil, že 4 chlapci, které vyprostili, jsou v nemocnici a ta je přibližně hodinu cesty od
toho kritického místa, o té jeskyně. Protože někteří z Hochů neumějí plavat a vzhledem k obtížnému terénu, v němž v pátek zahynul jeden z potápěčů, se uvažovalo i o tom, že se vyčká do konce monzunového období, tedy do podzimu, aby chlapci mohli z jeskyně vyjít pěšky. Protože však začal v jeskyně ubývat kyslík a hrozilo, že se hladina opět zvýší, hladina vody, záchranáři se rozhodli s evakuací neotálet. Kromě toho oni tam neustále odčerpávají vodu a ti chlapci, které vyprostili, tak dostali lehké potápěčské oděvy a ono je to v podstatě 5 kilometrů dlouhé a tam tou cestou vlastně vodou a pod vodou se podařilo v těch potápěčských oblecích vyprostit, ale jde to velmi pomalu. No a oni jsou rozděleni do 4 skupin, a postupně teda budou odtamtud evakuováni a v té poslední skupině je tedy potom jejich vedoucí. To je to 25. kluk, tak to že není nic rozumného, že jo? Ale tam se jedná o jinou věc. Ono to byly zachráněny 4 a ono to je pro ty potápěče, který je tam vlekli doslova. Oni je vlekli doslova, takže no. Je to vyčerpávající, tak oni musí za prvé tam pouštět ten kyslík a za druhý, protože by se tam dusili, a za druhé si musí taky odpočinout. Ale zase na druhou stranu je tam silně tlačí počasí, protože se zvyšují přívaly monzunového deště a hrozí, že to, co odčerpali, takže by se zase naplnilo a pak bez plného potápěckého výkonu by se tam ty kluci nedostali. Oni zkoušeli provrtat se tam ze zhora, taky to nešlo. A jak tam nabídl náš premiér Andrej Babiš, nejvýkonnější čerpadlo na světě z naší Sigmy, tak když tam zastali ty parametry, tak thajské úřady ho z díky odmítli, protože takové čerpadlo by to sice vyčerpalo. Velice krátce. Ale nevyšlo by se tam. Dopravit ho tam a přímo tam do toho umístit ho někde k té jeskyni, by se nevešlo zkrátka, je rozměrově příliš veliké, takže díky museli odmítnout, ale zase tam máme 2 naše profesionální záchranáře, hasiče s podvodním výcvikem. Ale ještě také Elon Musk se nabídl, že by jim pomohl a že by jim, dokonce tam poslal nějaké experty, kteří by měli dneska tam dorazit a pomoci jim s tím vyprošťováním a také jim nabídl, že jim poskytne nějaké navigační přístroje, aby je mohli použít při té evakuaci. Já myslím, že jim nabídnu, že je pustí ve smíru. Že je já myslím, že jim tam pošle Teslu. Ano, jim tam pošle Teslu, ano. Tak Tesla možná, že by jim pomohl. A Nikola, ano. No, tak to jsem měla na mysli. Podíváme se na další zprávu a vracíme se do Itálie. Týká se to teda také i filantropa Sereše. To není filantrop, to je hajzel. Sereš chce podle Salviniho zavalit Itálii a Evropu migranty, protože má rád otroky. Italský místopředseda vlády a ministr vnitra Matteo Salvini rozhořil miliardářského plutokrata George Sereše tvrzením, že tento finančník chce Evropu zaplavit migrujícími v úzovkách otroky. Tento vůdce ligy, tedy Matteo Salvini. Jehož popularita od nástupu do funkce jako hlavy poloviny nové italské populistické vládnoucí koalice prudce vzrostla. Tyto komentáře pronesl v interview s televizním programem In Onda. Salvini obviňoval tohoto usvědčeného účastníka nekalých lidrů financujícího neziskovky takzvané občanské společnosti, které soutěží s libyjskou pobřežní stráží, kdo sebere ilegální migranty z pašeráckých člunů pár mil od severoafrického pobřeží, aby je převezli do vzdálených evropských přístavů. Sereš chce zavalit Itálii a Evropu migranty, řekl Salvini posluchačům televize La 7 TV s dodatkem, že rád by, aby se Itálie stala obrovský uprchlický tábor, protože má rád otroky. Tento populista později uvedený komentář sdílel i na svých mediálních sociálních médiích, aby se dostali k ještě širšímu posluchačstvu, tím je míněn Matteo Salvini.
Serešova vlajková loď mezi neziskovkami Open Society Foundation, do které v poslední době nasypal 18 miliard dolarů, teď vydala popření s požadavkem, aby Salvini skončil s opakováním těchto a podobných falešných prohlášeních o panu Serešovi. Salvini už tohoto finančníka a jeho nadaci zpochybňoval předtím, kdy tvrdil, že tato neziskovka a její partneři si udělali biznis s prosazováním nekontrolované imigrace, liberalizace používání drog a sociálních politik, které podvrací rodinu a pomáhají alternativnímu životnímu stylu genderových identitám. Tak. Takže už žádné rodiny s maminkou a tatínkem. Třeba už nastal čas, abychom tu měli tu v uvozovkách otevřenou společnost s 6 tatínky, 3 maminkami, 18 praprarodiči a 6 bratranci, kteří si také mění pohlaví podle nálady toho, kterého dne a občas si spolu zahulí trávu, vtipkoval sarkasticky Matteo Salvini. To je ten projekt, který tu chtějí nechat pro naše děti. Proč? Protože to už nebudete mít žádného muže nebo ženu. Bude tu mít číslo, položku, ta nebude mít už žádná práva, žádnou historii, žádné myšlenky, žádnou národnost, žádnou identitu. Jsou to velice dobře organizovaní nepřátelé a jsou velice bohatí, varoval. My ale zvítězíme, protože historie nás učí, že když se lidé probudí a uvědomí si, že jsou v nebezpečí, tak reagují. Sereš není aktivní jen v Itálii. Když byl klíčovým koordinátorem a finančníkem kampaně elity za zvrácení odhlasovaného Brexitu ve Velké Británii a je odhodlán svrhnout vládu bránící masové migraci v Maďarsku, které varovalo před jeho sítí v uvozovkách spolehlivých spojenců v Evropském parlamentu. Mezi globálním establishmentem je však nesmírně populární a vítaný různými hlavami států a třeba předsedou Evropské komise Jean-Claude Junckerem a setkává se i se spoustou výkonných činitelů v Bruselu a s Terezou May, aby kvůli pikle proti referendu o Evropské unii. Jelikož za studené války podporoval antikomunistická hnutí ve střední a východní Evropě, tak motivace tohoto 87-letého finančníka není vždy jasná, i když se už přiznal, že má už od dětství hluboce zakořeněné silné mesianistické fantazie, o čemž reportérům řekl. Je to svým způsobem skoro jako nemoc, kdy se považujete za někoho, jako je Bůh, stvořitel všeho. Já se už v tom ale teď cítím pohodlně, jelikož jsem to začal uvádět do života. Podepsán Hitler. Já bych právě řekl, že tohle to říkal pan George Sereš, když si vzpomněl na svoje období, kdy jako mladý příslušník jednotek Waffen-SS nosil uniformu se skříženými klikatými blesky na výložkách. Jinak musím říct, že úroveň překladů českých novinářů je šílená, protože to z toho článku vyplynulo, jakože oni se vozí otroky. Ale ono to je opačně, oni se vozí dobyvatele a ty otroci jsme měli být my, Evropani. Tak to je přeci v Koránu. No, oni jsou to vlastně dvojití otroci. Jednak ti, co je sem přinvážejí, v podstatě jsou to také otroci. Ale tito otroci udělají otroky z nás. Přesně asi tak. Takhle bych. Tam to nejsou otroci, tam ty, co sem chodí, tím tady slibují právě, že tady je sedmé nebe na zemi. A proto tam chodí. Ale ty otroky oni dělají z nás, taky to prohlásil jeden ten černoch na tom videu z Francie, když se tam rozčiloval, nevím kvůli čemu, že oni budou, když se ptali, jestli bude chodit do práce, že vy nás budete živit. Ještě jedna krátká zprávička k tomuto problému. Itálie přitvrzuje, svoje přístavy chce uzavřít i pro lodě Frontexu z migranty. Zakázané
zakázáno zakotvit v italských přístavech, by měly mít i zahraniční lodě, které se zúčastňují na evropských misích záchrany migrantů ve Středozemním moři. Tento záměr avizoval v neděli, tedy dnes, italský ministr vnitra a vicepremiér Matteo Salvini. A udělal to, protože i některé mimovládní organizace dokonce se pokouší stále připlout do přístavu italských a v současné době do sicilského přístavu Messina připlula loď irských námořních sil Samuel Beckett a přivezla 106 migrantů. Takže neustále je tam atak nějakých lodí přivážejících migranty. Tak ono se tam hlavně jedná o to, že tam ty migranty vozejí lodi Frontexu, který by měli hlídat hranice Evropské unie před podobnými nájezdy ilegálů, a oni místo toho tam jezdí a vozí je taky. Takže jedině, jak to říká nějaký, jméno si nepamatuju, ale byl to italský europoslanec, který říkal, že pokud se nezačnou potápět ty migrantské čluny bez toho, aby se zachránili, takže se to této problematiky Evropa nezbaví. Tak v té zprávě se taky psalo, že Salvini chce, aby jiné země přijímaly právě ty lodě a migranty. My tady ve středu budeme mít, jestli vše dobře dopadne, Moniku Piloni, která je členkou Légy italské a která by vše měla o tomto vysvětlit a přiblížit tu situaci a říci takové podrobnosti, které se z normálního mainstreamu nedozvíme. Takže si domnívám, že by to mohlo být pro nás velice přínosné a zajímavé i pro vás, vážení a milí posluchači. A ještě jedna věc, když jsi mluvila o Salvinim, tady v našem mainstreamu nebyla ani zmínka o tom, že tam uspořádal meeting a tam byly 10 000 lidí. Ano. A tady ani jedna jsem koukal, mi to ukazovalo si mi to, tak jsem se koukal na mainstream před vysíláním, ani v jediném webu mainstreamovém jsem nenašel zmínku o tom, že o tom se v sobotu se dělal kovan ten sjezd a že tam bylo 10 000 lidí na tom. Ono bylo velkolepé setkání. Tak to všechno budeme tady komentovat, ovšem se dozvíme mnohem víc právě ve středu. Já bych se ještě vrátila do Francie, tady je ještě jedna zpráva, také velice zajímavá. Na pařížském předměstí Saint-Denis má žít až 400 000 ilegálů. Nový parlamentní report ukazuje, že počet nelegálních migrantů žijících jen v jedné čtvrti na pařížském předměstí dosahuje 400 000. V oblasti ležící ve čtvrti Seine-Saint-Denis má žít mezi 150 a 400 000 nelegálních migrantů. Ve špatných podmínkách je tu výrazná nezaměstnanost a ještě vyšší úroveň bídy. Podle listu vládne ve čtvrti úpadek sociálních, ekonomických a bezpečnostních podmínek. Čtvrť plná chudých a nezaměstnaných ilegálních přistěhovalců je časovaná bomba. V Saint-Denis dochází k častým nepokojům a bojům s policií, která se marně snaží potlačit tamní kriminalitu. Ilegálové již tvoří 20% obyvatel čtvrti a podle zprávy vysávající veřejné služby. Do Paříže jich denně přijde dalších 550. Tedy 550 denně. Většina z Itálie, protože Francie si není schopná hranici s Itálií ohlídat. Takže to je taková doplňující informace. Já bych řekl, že ona by to schopná byla. Protože Francie na rozdíl od nás má vojsko. Ale musela by tam mít Francie v čele někoho jiného, než je tajtrlik Macron. Ten to nedovolí. A protože Francie je prezidentským systémem, státem prezidentským, takže hlavní slovo tam nemá parlament, ale nebo sněmovna jako u nás, ale právě prezident. Takže to je přesně na vině Macrona. Jenže ono to po příhraniční území je z části přímořské, ale pak přechází do hornatého a přes ty hory právě převádějí převaděči. A tam velice špatně se to ohlídá. Je to velice jednoduché. Já jsem o tom četl takovou úvahu
od jednoho bezpečnostního analytika, na těch horách jsou stezky, po kterých se může jedině jít. Jinde to nejde, protože jsou tam nepropstupné svahy a tak dále. Těch stezek je tam samozřejmě víc, znají to pašeráci. Správní, kdybych to chtěli zabránit, tak si najmou ty pašeráky za třeba, nebo za nějaký ty, co tam chodí, za si beztrestnosti a nemusí hlídat někdy, kde tam je 30-metrový sráz kolmej, ale můžou hlídat jenom tam, kde se to dá projít. Takhle to fungovalo, prosím, za Německa. Tak ono by to samozřejmě pomohlo, ale říkám, chtělo. Tady se ani nechce. Podíváme se do Řecka. Jo a ještě jedna, pardon. Podle sociologů, jakmile překročí v dané oblasti počet těch migrantů 16%, tak je to stav nevratný a ta oblast bude islamizována. Tak samozřejmě to konec konců slyšíme, to, co říkají muslimové. Ano. O to jim jde. Jenom tady to našim lidem je neustále vštěpováno, že vlastně o nic nejde. Protože je to úmysl, aby byli všichni naivní a cítili se stále dobře, bezpečně a mezi tím to tiché nebezpečí sem připlouvá, přichází a pomalu zaplňuje náš životní prostor. Jakmile bude těch procent víc jak 16, jak říkal Vladimír, tak se jedná o stav nevratný a islamizace je nastartovaná. A teď do toho Řecka. V uprchlickém táboře v Řecku byli napadeni křesťané. Několik iránských křesťanů bylo minulý týden brutálně napadeno davem muslimů. K útoku došlo v táboře Kout Sochero, kde křesťané pořádali studium Bible. Podle mezinárodní křesťanské organizace se stalo toto. Dav na ně zaútočil, ohrožoval je noži a zbyl muže. Dva skončili v nemocnici. Dvě ženy a dvě děti byly také ohrožovány noži. Na jejich věci byl vylit benzín. Bylo jim nadáváno do nevěřících a bylo jim řečeno, ať opustí tábor. Jeden z mužů měl problémy se srdcem a při útoku omdlel. Přivolanou sanitku dav zablokoval. Přítomná policie nebyla schopna s velkým davem nic dělat. A to je ono. Jakmile jich víc, tak se nedá nic dělat. Po příjezdu posel byli křesťané přemístěni na bezpečné místo a to se jednalo o imigranty, kteří tam byli, křesťanští imigranti a samozřejmě i obyvatelé toho ostrova jsou také vystaveni různým situacím, kdy se necítí bezpečně a jsou napadáni. Pokud ta policie nebude mít příkazy v takovýchto případech do davu střílet a zlikvidovat ty vůdce, tak se s tím nic nestane, protože oni vědí, že oni to nesmějí a oni vědí, že jsou beztrestní, oni vědí, že nemají doklady, ale na druhou stranu ve Francii je dlouhý seznam utopivších se migrantů a já jsem to viděl na videu, říkám si, do Pěru na práce, oni tady nemají žádné doklady. Strašně moc se jich narodilo 1.1. Ale přesně vědí kolik. Ale přesně vědí, jména tam byla napsaná. Jo? Tak to mi teda vysvětlete, určitě tam budou mít nějakého jasnovidce. A nebo je to všechno jenom ohromný podvod a oni ty pasy a tohle to všechno sebírají. A nebo je to ještě větší podvod a vůbec tolik obětí tam ani není. Evropská unie v každém případě svojí nečinností podporovala tenhle biznis a já se domnívám, že i z toho někteří činitelé mají zisky. To nevím, jestli z toho mají zisky, ale každopádně poslouchají národní mocnosti nebo globální mocnosti a ty chtějí zničit Evropu a oni jako idioti pomáhají zničit i svou vlastní zem. A je to největší smůla je pro náš národ, že my jako idioti, a teď to říkám naprosto zodpovědně, jako idioti. Dáme téměř 30% člověku, který jasně prohlásil, že a už před volbami, že bez Evropské unie a bez NATO to v České republice nepůjde a že on je rozhodnut
to ještě více rozvíjet. To říkal Andrej Babiš a lidi ho volili. Já bych všem těm, co volili Andreje Babiše, tak všem bych rád ukázal ten autobus, co jsme předjížděli s těma zhasnutýma cestujícíma, míru milovnýma, doktorama, inženýrama s půlmetrovýma mačetama. Samozřejmě to si vymýšlím, ale ty útoky mačet dělají, s mačetami dělají právě oni. Já bych je také poslala k Veronice Žilkové. Třeba by si holka užila. Asi tak. Tak jo. Takže, vážení a milí posluchači, to byly komentované zprávy, které právě skončily. My se s vámi loučíme a já ještě, než to zavřem, tak vás chci pozvat na článek, který jsem načetla. Tentokrát to bude od Terezy Spencerové. Je to výjimka, nebude to Petr Žantovský, protože mi ten jeho článek přišel, že to je takové kudy z nudy. Ale Tereza Spencerová má říz a tak si ji poslechněte. A to je ode mě všechno. Mějte se moc fajn a brzy naschledanou. No a já vás upozorňuji na zítřejší pořad od 17 hodin obvykle obvyklý pořad na dopisy posluchačů s interakcí a od 19 hodin potom tady bude bezpečnostní expert Jan Skalický, který vás bude upozorňovat nejen na vše, co na vás bude v zahraničí při době pro začínajících a probíhajících dovolených číhat na silnicích a za to, ale popovídáme si i o tom, jak by se lidi měli chovat, když už pojedou do států, kde se nacházejí migranti, protože oni se nacházejí v podstatě po celé Evropě, takže pokud vás to bude zajímat, tak v pondělí od 19 hodin si o tomto budu povídat s bezpečnostním expertem a poradcem republiky panem Skalickým na Svobodném rádiu ve studiu Beta. Tak, to je všechno. To je od nás všechno. Mějte se fajn a nashledanou. Dobrou noc. A protože jsme hovořili o nebezpečí migrace, tak si dáme Tomáše Ortela a jeho hymnu. Křesťanů, mešita stojí, ať mi někdo z vás na to odpoví. Proč kostel nestaví v arabských zemích a proč země má všude je prospích. Je to prokletí, cítím se v zajetí mediálních lží a strachem o děti. Nebudu ti lhát, i ty se budeš bát, až burce budou stát a modlitbu svou zvát. Cítit se budou v právu, ti v tom černým hápu, útočí jen v davu a svatou válku cti. Pro Aláhovo slávu uříznou ti hlavu, mají jen o to snahu, zastavme šílenství. Cítím se podveden, když ti, co vedou zem, diskutovat chtěj s arabským vrahem. Xenofobní strach bije na poplach, řeknu jen pár vět, nechci multikulti svět. Kde nenávist je cnost a vražda poslušnost, kde ukamenujou klidně ženu tvou, tam kde trhá vinou pravdu určujou, tam roste černej květ s názvem Mohamed. Cítit se budou v právu, tím v tom černým hávu, útočí jen v davu a svatou válku ctí. Pro Aláhovo slávu, uzí svou ti hlavu, mají jen o to snahu, žijou pro vítězství. Cítit se budou v právu, tím v tom černým hávu, útočí jen v davu a svatou válku ctí. Pro Aláhovo slávu, uříznou ti hlavu, mají jenom to snahu, žijou pro vítězství. Cítit se budou v právu, ti v tom černým hávu, útočí jen v davu a svatou válku ctí. Pro Aláhovo slávu, uříznou ti hlavu, mají jenom to snahu, zastavme šílenství.